Trochu železnic, protože to je tak jako v dělíku. Nebo v dělíku železnic. No, ale je vedle železnic. Jo, je, to, je tam vidět, jo. Máte nějakou maximální povolenou vešku? To je vešku. Pravidlo nebo ten předpis říká, že do 4 km bychom měli mít všichni ty. To říká předpis, nic víc tam není. Aha, do 4 km jsme nepoletili. Ne, protože už je oparový, jednak je to jak v Google, když se podíváte. Vidíte, že nejlepší je let potom na zemi. Takže když nás zastaví a policajti, dostaneme pokutu. Jo, bez kyslíku. No, tady máš dron, tam je. Já to podívat, ne? Thank you.